A já mám tu čest to tady dneska zahájit. Mé jméno je Josef Mlých, jsem místopředseda OpenAutu a organizuju tady tu konferenci už od začátku, co vznikla. A když to předtím byl ještě jenom Linux Alt, tak tam jsem jenom přednášel, to jsem neorganizoval. Ale dělal jsem tu druhou konferenci, co jsme měli, která se jmenovala Open Mobility. S tou konferenci jsme jezdili po různých místech, začali jsme ve Zlíně, byli jsme v Praze, v Bratislavě, přemýšlím v Ostravě, to je asi všechno, potom už byl Open Alt. A píšu nějaký blog, komitu z toho spoustu na Git, prostě dělám nějaký open source vývoj, jinak jako dělám programátora, když nedělám open source. Tak, a teď něco málo tady k té naší konferenci. A tohle je 17. ročník. A kromě toho, že děláme konferenci, tak děláme srazy. Snažíme se držet každý třetí pátek v měsíci tady v Brně. Děláme srazy i v Praze. A budeme rádi, když se nám ozve někdo z jiných měst a řekne, že chce taky uspořádat sraz v jeho městě, zarezervuje nějakou hospodu, my to vyvěsíme na náš web a snad tam lidi přijdou a budete moci budovat svoji lokální komunitu a my budeme rádi, že to bude pod naší hlavičkou a že se prostě potkáme a potom ty lidi z toho srazu třeba přivedete tady na konferenci a bude to všechno strašně super. A kromě toho, že děláme tuhle konferenci a srazy, tak ještě zastřešujeme nějaké open source projekty nebo open projekty. A konkrétně jsou to tady tyhle L10N, Linux, Mint, Check, Mozilla.cz, Ubuntu.cz. A prostě běží to na naší infrastruktuře, pomáháme s údržbou, aby běžely ty fora a tak dál. A pokud se chcete zapojit do tady těchto komunit, neváhejte se obrátit na nás. A my budeme rádi, když na nás na to bude víc. A vy si budete moct třeba napsat něco hezkého do CVčka, že jste dělali admina Ubuntu.cz nebo tak, to zní dobře, ne? A jinak máme agregátor Planeta OpenAlt.org, je to nějaký agregátor blogů, snažíme se agregovat české blogy. To zase jsme otevření přispěvatelům, takže pokud tam chcete zařadit nějaký blog, tak máme to celé na GitLabu. A uděláte nám pull request a přidáte tam do agregátoru svůj blog, tak budeme rádi. A jinak máme vlastní skupinu GitLabovou, na GitLabu vlastní skupinu, kde máme tady ty projekty, pokud možno, nebo snažíme se. A máme nějakou vlastní instanci Nextcloudu, kde ukládáme různé věci. Tak, teď jdeme ke konferenci. Tady to jsou naši partneři. Já je zkusím nějak postupně představit. Začnu od spodu se streamama a se záznamama nám pomáhá ČVUT, Slides Live a AVC ČVUT. Sice jsme tady měli trošičku na začátku technické problémy, ale bylo to prostě jenom, že jsme měli málo času na přípravu, ale teď to, myslím si, běží všechno bezproblémově a moc děkujeme, vážíme si toho. A jinak tady na konferenci máme komunity, ať už Fedory, tak Ubuntu, a nebo místní hackerspace Base48. Byli jste někdo na prohlídce u nich? To je tam moc hezký. Když jim řeknete, tak oni vás tam určitě vezmou i dneska. A jinak to tady pořádáme na půdě mojí alma mater a Fakulty informačních technologií, a za což jim moc děkujeme. A pomáhá nám tady Studentská unie Fakulty informačních technologií VUT. A to je z těch partnerů, kteří se tak nějak jako přímo zapojují. Skoro všechno. Ještě tady máme teda Akademii CZ, KNIK, Seznam.cz, Espressif a Red Hat.cz, kteří přispívají taky hodně, ale už to nedokážu ani vyčíst, co vlastně
nám přinesli kromě peněz. Takže já si tady na to pozvu Dorku. Pojď nám něco říct k tomu, co nám tady pomáhá Red Hat. Ďakujem veľmi pekne. Dobré ráno všetkým. Vítajte teda na druhom dni konferencie Open Alt. Ja som ako zamestnanec Red Hatu dostala takúto lukratívnu ponuku pomoc so zahájením. Volám sa Dorka Volavková. Všetkým jasné, už som to povedala niekoľkokrát. Pracujem v Red Hate ako komunitný architekt. A povedala by som možno v skratke, že Red Hat ako najväčšia open source firma v Brne mala, má a vždy bude mať záujem podporovať komunity a konferencie ako Open Alt, pretože je to náš spoločný cieľ nejakým spôsobom obohatiť open source ekosystém. Možno osobne moderujem, alebo včera som moderovala, dneska budem moderovať v miestnosti S104 a všimla som si tam pár prednášok o vzdelávaní, keď vynechám to, že celá konferencia je o vzdelávaní. Tak určite našim ďalším spoločným cieľom je vzdelávať. To uvidíte len veľmi jednoducho tým, že sa prejdete po chodbe, uvidíte plagáty komunít ako Czechitas, PyLadies alebo Junior Guru. A je to asi naše také spoločné poslanie, snažiť sa nejak zabezpečiť alebo zvýšiť počet vzdelaných, kvalitných ľudí v regióne, ktorí vedia, čo je open source, ktorí chápu dôležitosť otvorených dát, otvoreného hardwareu a tak ďalej. A takisto ešte by som rada možno k tomu dodala, že spoločne s otevřenými mestami, Česko Digital a ďalšími partnermi sa nám tento týždeň podarilo založiť Český národný Open Source Program Office, takže nás čaká zaujímavá budúcnosť, plná inovácií, digitalizácie a som rada, že sme pri tom všetci tuto spoločne a dúfam, že to tak aj naďalej bude pokračovať. Možno ešte trošku z osobnej skúsenosti. Toto je môj prvý Open Alt, verte či neverte. Od kolegov síce počúvam o tejto konferencii už posledných 5 rokov, teda prakticky odkedy pracujem v Red Hate. Som veľmi rada, že si to môžem zažiť teraz takto z prvej ruky. A keďže sama organizujem konferenciu, tiež v rovnakých priestoroch, malá reklama, volá sa DevConf.cz, budúci rok v červnu, dúfam, že sa uvidíme. Tak by som chcela vyjadriť veľmi veľké ďakujem a gratulujem organizátorom, pretože viem, koľko to je práce. Viem, že to robíte často extra vo svojom, nie často, prakticky non-stop vo svojom voľnom čase. Takže ďakujeme, skvelá práca. Díky Jozef, Michala som to videla niekde odbehnúť. Jarda, takisto, vďaka. Tak to je asi za nás, za Red Hat. Všetko. Tak ja ďakujem. Bez Red Hatu bychom tady tu konferenci neuspořádali, podporují nás dlouho. A vrhneme se dál. Poděkování patří samozřejmě všem těm lidem, kteří tady to dělají. A od toho prvního výkopu nás bylo asi 5, já nevím. A Michal, Řeza, a Honza Mareš nám tady dneska není, nebo celý víkend tady nebyl, ale zařídil veškeré ubytování. A Petr Pulc a zařídil tady ty streamy, takže tam hodně práce. Potom tady máme spoustu dobrovolníků, je tady asi 50 přednášejících, kteří bez nějakého nároku na honorář tady přednášejí velmi zajímavé věci. A je to prostě věc, kterou děláme všichni ve volném čase, nejsme za to placení. A takže doufám, že budete schovývaví, že budete hodnotit, když se něco nepodaří. A co nás dneska čeká? Asi všichni víte, o čem ta konference je, nebo aspoň tušíte, proto jste tady přišli, nebo jste si nás zapli na streamu. A ty témata té konference jdou od open source software přes hardware, pokračuje to k ochraně soukromí a bezpečnosti. A z druhé strany zase máme nějaké zpracování otevřených dat. Naším cílem je, jakoby, aby se tady ty komunity těch lidí, kteří dělají různé věci, aby se prostě tady potkali, povykládali si, zjistili, kdo co dělá, zjistili, jak si můžou pomoct. A do toho tady máme ten track vzdělávání, který do toho zdánlivě nezapadá, ale má tam určitě své místo.
A zase je to ten stejný cíl, je, aby jsme ty komunity těch lidí, kteří dělají zajímavé věci, dali dohromady a aby si vzájemně mohli pomoct a vytvořit něco zajímavého. A co na té konferenci můžeme vidět, tak tady je nějaký přehled toho, co nám přednášející poslali za screenshoty, za fotky. Určitě dneska bude přednáška, pokud se pamatuju dobře, o amatérském rádiu. Včera jsme viděli tady toho Robůtka od Štěpána Bechinského. A tuším, že teď bezprostředně po mně tady následuje tady ten telefon Librem 5. A prostě spoustu zajímavých témat. Budete si moc sáhnout tady na ten Steam Deck, se to tuším jmenuje. Pokud jste byli včera na party, tak tam s tím kluci hodně hráli už, takže jste si možná na něj už sáhli. Jinak má Michal vyhrazený čas ve workshopové místnosti, kde si s tím můžete pohrát a vyzkoušet si to hned vedle dětského koutku. A takhle ten program vypadá, když je tam celý. Je toho skutečně hodně. A my jsme si říkali, že je jako dobrý, když začíná v celou, to se dobře pamatuje. Pak jsme si říkali, že je dobrý, když je nějaká větší přestávka, že si můžete na té chodbě povykládat, takže děláme 4-hodinové pauzy, ale proto nedodržujeme někdy úplně ten konec, protože vidíme, že tam je spoustu času na to dostat se do druhé místnosti. A já jsem teda strašně rád, že nám pokračuje ta tradice té konference Open Mobility, to je tady reprezentované tou fialovou barvou. A bohužel nám teda jeden přednášející onemocněl. Doufám, že jenom jeden, co dával vědět. Ale toho jsme hned nahradili tady k přednáškou o turisu, který vlastně v podstatě taky částečně zapadá do toho konceptu Open Mobility. Takže to je k programu. To znamená za chvilku Steam Deck, tady počítačové hry, YouTube a mobil, lepší než škola. A David Heidelberg s Linuxovými telefony. A co potřebujete vědět ještě? Potřebujete vědět, kde co je, takže přednáškové místnosti v jedné tady jsme. Tady za náma je jedna místnost, druhá místnost. A dětský koutek, asi tady s dětma nejste, ale nevadí. Oni ty hry jsou i některé aspoň pro dospělé, nebo můžete se inspirovat, jakou hru třeba pořídit vašim dětem. Tak když půjdete tady kolem těch stánků Hackerspaceu, tady po schodech nahoru, tak tam uvidíte na jednu stranu je dětský koutek a na druhou stranu je workshopová místnost. Vždycky je tam tady to naše červené logo, nebo červený plakát pro letošní konferenci a program je tam vyvěšený. A když budete chtít na Wi-Fi, tak ESIT VUT Brno, je tam ten Captive portál, nebo jak se to jmenuje. A tam dáte uživatelské jméno OpenAlt, heslo Brno 2022 s velkým B. A chovejte se na tom internetu tak nějak slušně, máme to tady od VUT, nám to dali k dispozici a když budeme stahovat torrenty, tak nám to příště nedají určitě. A potom potřebujete vědět teda přednášky, dětský koutek, to jsem říkal, jak s obědem. Máme na stránku nejčastěji kladené otázky, tam je nějaký odkaz na mapu, kde jsou tady blízké restaurace. My jsme letos nějak nezařizovali food track, protože je ta konference menší a jim by se to nevyplatilo, nebo jako zkoušeli jsme to, ale my nám řekli, že ne. Takže zkuste se prosím najít nějaké blízké restauraci. Teď v neděli to asi bude horší než včera. Je tam případně v té mapě je tam zapíchnutý špendlík, kde je tady Albert, takže si můžete skočit třeba něco do Alberta koupit. Jo, co jsem neřekl, to zná oběd. Potom toalety jsou tady na chodbě, když půjdete tady za rožek. A potom jsem chtěl říct, že celý areál tady je nekuřácký, tak prosím nekuřte tady jenom na vyhrazených místech, pokud možno mimo fakultu. A potom tady mám občerstvení. Bohužel nemám pivo, ale máme tady limonádu a měla by tady být, až dojde limonáda, tak by měla být kofola.
a normálně si nabídněte a je to tady pro vás, abyste nám neumřeli žízní, abyste měli pitný režim. A udržujte pořádek, no tak my to tady, pokud tady necháte nějaké věci, pokud možno si všechno, až budete odcházet, vemte sebou, protože my to tady budeme potom muset uklidit, nám, fakulta nám to tady dává z dobré vůle a když to tady necháme poničené, bude tady spoustu bordelu, tak se na nás budou zlobit a to určitě nechceme. A party, to mi tam nějak bylo, no potom můžeme jít na pivo, a, ale dneska už žádná party se oficiálně neorganizuje. A poprosím vás, hodnoťte přednášky, když se podíváte do toho programu, tak já jsem to tady vyscreenshotoval a tady v těchto místech, vždycky v pravém dolním rožku, tak jsem to z toho screenshotu odstranil pracně, tak tam je tlačítko palec nahoru, tak tam můžete dát svoje hodnocení, prosím, dělejte to a my budeme rádi prostě za každou zpětnou vazbu, přednášející budou rádi za zpětnou vazbu, chtějí vědět, jestli ty informace byly užitečné, jestli byly srozumitelné, aby se to mohlo zlepšit. A pište na sociální sítě, na Twitteru používejte hashtag OpenAlt, pište do blogů a dělejte fotky. My letos nemáme oficiálního fotografa, takže co jste nafotili, nám pošlete. Pokud nám to dáte s nějakými open právy jako Creative Commons, tak budeme rádi a použijeme to, dáme to třeba na náš web. A určitě to rádi zpropagujeme na našich sociálních sítích. A pokud se chcete na něco zeptat, tak máme Telegram a Matrix, ty kanály jsou propojené, takže když napíšete do jednoho, tak to uvidíme i v tom druhém. A prostě pokud máte nějakou otázku, je nějaký problém, něco nefunguje, někde není slyšet zvuk, použijte tyhle sociální sítě. Co se týče streamu, tak tam je Slido, a takže napište do toho Slida případně nějakou otázku. A tady obsluha kamery to sleduje a dá nám vědět, nevím, jestli tam je tam nějaká otázka teď? Jo, mám tady poznámku, myslete na ostatní, vidím, že tady je pár volných míst ještě, tak jestli jste nemocní, tak radši sledujte ze streamu, ať se nám tady nešíří různé nemoci. Tak, a to je za mě všechno, takže dobře se bavte a budu se těšit, že si popovídáme třeba na chodbě nebo tak. Díky.